Jsme tady, plujeme na planetě Zemi. Obíháme kolem nejmenované hvězdy v koutku očividně všední galaxie, která je jen jednou ze stovek miliard galaxií, z nichž každá má stovky miliard hvězd. Jaký smysl vám dává toto zvláštní tvrzení? Ahoj, jsem Dwight Nielsen, vítejte v Důkazu. Co je nejzvláštnější, nejzáhadnější vlastnost úžasného vesmíru, kde žijeme? Je to snad velikost? Je to krása? Je to řád? A co takhle myšlenka, že tento vesmír musel být přesně, a myslím opravdu přesně, vytvořen tak, jak je pro nás všechny? Má to, že věci jsou takové, jaké jsou, nějaký důvod? Mohlo by to být tak, že zázraky, které vidíme na noční obloze, nám poskytují důkaz toho, že je Bůh za tím vším? Tak, trochu zvláštní výsledky máme v posledních 20 až 30 letech, obzvláště z astronomie a kvantové fyziky. Naznačuje to, že vesmír by skutečně mohl mít svůj účel. A někteří fyzikové tvrdí, že skutečně svůj účel má. A to vše vzniklo na základě určitých zjištění o atomových, o základních hodnotách v atomové fyzice. Jsou to čísla jako hmotnost, hmotnost elektronů, hmotnost kvarků, síla gravitace, síla elektromagnetického pole, asi 20 čísel, která popisují tyto a další parametry popisující svět. Nikdo ale neví, proč mají ta čísla takovou hodnotu, jakou mají. A můžete prostě říct, koho to zajímá. Hmotnost elektronů trochu zvýšíte nebo snížíte a bude na tom někomu opravdu záležet? Odpověď je ano. Podívejte, pokud si představíte, že bychom tu měli 20 desetinných míst a mohli je zaplnit 20 libovolnými čísly, tak i malá změna oproti známým hodnotám těchto čísel by znamenala, že by svět, který známe, prostě zmizel. Například, kdybychom šli zpět třeba do doby jednu sekundu po velkém třesku, v tu chvíli by hustota hmoty a rychlost rozpínání musely být v přesně určeném poměru, aby se vesmír dostal do takové situace, ve které byl. Ale kdyby rychlost rozpínání vesmíru byla třeba i jen až na 15. desetinném místě vyšší, vesmír by se rozletěl, aniž by galaxie dostaly šanci se sformovat. A na druhou stranu, kdyby byla rychlost rozpínání jen malinko nižší, na tom už zmíněném 15. desetinném místě, než jaká byla, potom by se vesmír roztáhl na maximum a zase by se zhroutil. A my bychom nikdy neviděli stádium, ve kterém se teď nacházíme. Není to úžasné? Změníte 15. desetinné místo, ať už více či méně, a vesmír, kde žijeme, by přestal existovat. Jak by mohlo být tak přesné nastavení výsledkem prosté náhody? Fyzik Mickey Kutzner si to nemyslí. Předpokládejme, že máme 25 nebo 30 zdí, které stojí přímo před námi. Každá z nich je asi míli dlouhá. Někdo by vám řekl, že v každé té zdi je vlasová trhlinka, ale jsou rozmístěny naprosto náhodně. Nepřekvapilo by vás, kdybyste se podívali tou první a viděli denní světlo pronikající skrz všech těch 25 zdí. Vyplývalo by to z toho, že všechny ty vlasové trhlinky jsou seřazeny perfektně. Je to stejně náhodné jako uspořádání základních konstant ve vesmíru jen tak, přesně tak, aby někde mohl vzniknout život. Pravděpodobnost obou jevů je nízká. Pravděpodobnost toho, že se vyskytnou všechny najednou, je jednoduše nemožná. Zcela přirozená otázka, kterou si hodně lidí položí, když se střetnou s tímto, je, kdo to naplánoval, takže jedna doplňuje druhou, takže umožňují vývoj našemu světu, je to jen pouhá náhoda? Existuje nějaká přírodní síla, která řídí svět tak, aby byl takový, jaký je? A nebo existuje nějaké vědomí, co zvolilo ta čísla tak, aby umožnilo vznik světa tak, jak ho všichni známe? Dobrá otázka. Svět, co známe, je zřejmě velmi přesně vyladěn, aby vyhovoval obecným zákonům fyziky. Ale znamená to přesné vyladění existenci tvůrce? Někteří fyzici tvrdí, že ne, jiní zase ano. Někteří fyzici říkají, to znamená, že jediný vesmír, který bychom mohli pozorovat, by byl ten funkční. Pokud by se vesmír po 4 týdnech zroutil, nebyli bychom tu my. Takže můžeme pozorovat jen takový vesmír, kde mají konstanty správnou hodnotu. Šance na existenci tohoto vesmíru jsou malinké. Někdo může říct, to je důkaz existence stvořitele. Možná, že existuje bytost jako Bůh? Bůh někde stanovil ta čísla s přesnou hodnotou tak, abychom mohli existovat.
Nevíme, jestli je toto správná odpověď a ani ještě nejsme připraveni to přijmout. My vědci, alespoň mnozí z nás, cítíme, že nakonec přijdeme na to, jak vysvětlit pomocí fyzikálních zákonů to, proč mají ta čísla tu hodnotu, kterou mají. Ale i tak je to neuvěřitelně nápadné. Je přímo pozoruhodné, že nějak, ještě nevíme jak, prostě nějak mají tu správnou hodnotu. Aby existoval ten vesmír, co vidíme okolo. Nemůžeme používat vědu na to, aby schvalovala nebo neschvalovala existenci Boha. To, co můžeme, je hledat důkazy toho, že tu, že nejsme jen důsledkem náhodných událostí. A podle mě je to zvláštní vyvážení a uspořádání základních konstant základních sil v přírodě důkazem, že existuje bytost, která dala tohle všechno dohromady a sestrojila vesmír, někdo mimo tento vesmír, který myslel na nás a sestrojil to k našemu užitku. No vlastně pokud chcete, náboženství a teologie nám dá to nejlepší vysvětlení, tedy alespoň některým lidem, pokud se budou ptát, proč, jaký smysl má existence tohoto vesmíru. Věda nemůže odpovědět na takovou otázku, to si myslím. Věda nám maximálně může říct, jak. Jak něco funguje, jak vlastně vznikl vesmír, jak se vyvinul od začátku až do podoby, v jaké ho známe dnes. Ale ne proč. Představte si, že není vesmír, nejsou lidé, není nikdo, kdo klade otázky. A z tohoto hlediska vám nebude věda nikdy stačit, pokud chcete chápat, proč. Proč tady vůbec je? Přesné vyladění vesmíru je jedním z příkladů jeho mnoha zázraků. Další příklad je tak běžný, že ho vidíme stále všude kolem sebe. Až budeme zpět, budeme mluvit o zázraku světla.